Zdravím všechny u dnešního videa a v dnešním videu jsem tady s Prachou. A v tomto videu si zahrajeme tuto deskovou hru Play, ve které si můžete vyzkoušet, jak být nejslavnějším youtuberem a pokusit se získat co nejvíc odběratelů. Plníte tam různé challenge, odpovídáte na různé vědomostní otázky ohledně třeba YouTube, videí a sociálních sítích. Já si myslím, že tato hra je fakt super, protože asi každý si přiznáme, že si radši sedeme k sociálním sítím, než si zahrajeme nějakou takovou tu deskovou hru. A právě tato hra je první desková hra, která je propojená se sociálníma sítěma, s videama a s YouTubem. A když se nám blíží ty Vánoce, tak podle mě tato hra je dobrým tipem na vánoční dárek, hodně se u ní nasmějete a určitě každého potěší. Brácha už je celý nadešený a už se nemůže dočkat, až si tu hru zahrajeme, takže jdeme na to. Jsou tady dvoje pravidla hry, potom tady máme samotnou herní desku, na které se teda bude celá hra hrát. To je velká. Další deska vypadá takhle a teda je tam vyznačený počet odběratelů od 0 do milionu a vždycky na začátku hry si tam každý dáme na nulu svoji menší figurku a teda potom postupem času, až dostáváme další odběratele, tak vždycky si posuneme tu figurku na ten daný počet odběratelů. Ten, kdo bude mít úplně první milion odběratelů, tak samozřejmě celou hru vyhrává. Potom tady máme tři balíčky kartiček. Stories, Challenge a My Life. Challenge, tak to asi každý známe, že jo? Jsou tam různé úkoly, a které budeme muset splnit. Potom tady máme teda Stories, to jsou ty vědomostní otázky. Potom tady máme teda My Life. A to jsou různé výhody a nevýhody, které vám vaši hru buď to stěží, anebo trošku zlehčí. Potom jsou tady samotné figurky a herní kostka a ještě žetonky, aby jsme nezapomněli každý, jakou máme barvu figurek. A jak se vlastně tato hra hraje, tak je to úplně jednoduchý. Máme tady ještě kartičky profil, takže ze začátku si každý vylosujeme jednu kartičku a tak zjistíme, jaký budeme mít profil, jaké budeme mít výhody a nebo nevýhody. Podle toho, na jaké políčko dál stoupneme, podle barvy políčka, tak si vždycky vezmeme nějakou kartu. Červená je challenge, stories jsou zelené a my life, tak jsou teda žluté. Za každou splněnou challenge nebo odpovězenou správně otázku, tak dostáváme plus nějaký počet odběratelů. Snad se to nějak pochopili, pokud ne, tak pochopíte v průběhu téhle hry a my si to jdeme zahrát. Takže Filip, vyber si, jaký chceš profil. Co má? Hater. Není nad to, si občas dobře a splním blitz. Zahejtit na účet někoho jiného. Sice mezi youtubery nemáš moc kamarádů, ale to je fuk. Hlavně když to zvedá sledovanost. Za každý svý průchod startem můžeš sebrat libovolnému spoluhráči, stojí z oběratu a připsat je sobě. Cože, no tak to ne, tak to máš hodně dobrou výhodu, takže já si tady vylosu třeba tady tuhle stu. Já mám správňák, no tak to uvidíme, co teda budu mít. Dáváš si obrovský pozor, aby tvoje videa v sobě neměla skrytou reklamu nebo nemohla být považována za škodlivý obsah. Políčko ban pro tebe neexistuje. Místo toho se na políčku ban chovej, jako kdyby skončil na políčku repeat. Použití vždy, když tvoje figurka skončí na políčku ban. Tyjo, takže ještě bych vám chtěla říct, že tady je políčko ban a je tady políčko repeat. Políčko ban tak znamená, že když na to stoupnete na to políčko, tak jednu vlastně i do kolo, tak neházíte kostkou a pokud teda šláplete na políčko repeat, tak házíte dvakrát. Co Filip, kdo bude házet první kostkou? Dáme si kamenušky papír, ne? Kamenušky papír, teď! Yes, začínám, takže házím kostkou. A mám 4, takže 1, 2, 3, 4. Mám stories. Stories vždycky tu otázku musí přečíst ten druhý spoluhráč. A ještě bych chtěla něco říct s tím challengem. Jsou tam veřejné challenge a tajné nebo skryté challenge. Tajná nebo ta skrytá, tak si ji musíte přečíst v duchu a po dobu teda celého toho kola, až zase se skončíte na tom políčku start, tak ji musíte nějak tajně udělat, aby teda si toho ten druhý nevšimnul a nebo zareagoval tak, jak je tam teda napsáno. A já mám teda stories, takže Filip, přečti mi první otázku. Internet je černá krabička s červenými světýlkami, která je schovaná v Londýně, na vrcholu Big Benu, kde má nejlepší signál. To teda rozhodně není pravda, to je lež. Pravda. To je lež. Takže získávám 50 000 odběratelů, jo, tak. Mám teda 50 000 odběratelů a Filip, můžeš teda házet kostkou.
Oh, prosím, něco dobrýho. Tak pojď. Čtyři taky. Takže máš taky stories. Tři, čtyři. Takže máš taky stories. Tak, Filip. Bedlivě poslouchej. Když youtuber obdrží ocenění od společnosti Google s názvem Golden Play Button, zlatý play button, dosáhl minimálně 500 000 odběratelů. Ne, lež. To je milion, že jo? Jo. Správně, správně, takže máš taky 50 000 odběratelů. To je sranda. Tak házím kostkou. Jedna a mám červenou, takže mám challenge. A mám veřejnou challenge. Dej si hrací kostku mezi horní red a nos a utrží alespoň 10 vteřin. Ty jo. Tak Fili, hele, uděláme detailní záběr, natočíš. Jo. Tak jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ty vypadáš fakt. Good, hele, takže jsem splněla veřejnou challenge a dostávám 50 000 odběratelů. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, mám veřejnou challenge. Udělej cokoliv, aby se zapotil. Ty jo, pojď hele. Takže pojď dělat. Já jedu. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jinak vždycky, když dojedete to jedno kolo, tak máte plus 50 000 odběratelů. Takže já mám teda plus 50 000. Ty máš teda stories, takže všechno, co kdy člověk zaznamenal na internetu do digitální podoby, například videa, hudbu, maily, Facebook nebo Wikipedii, váží zhruba jako zrnko písku. Ha, pravda, takže víš co, mám 50 000 odběratelů, jupí, chacha. Já jsem to nerozuměl. To je právě to. Raz, dva, já mám taky stories, tak pojď, přečti mi stories. Japonské emotiky jsou na rozdíl od našich psané na šířku a vychází z mangy. Lež. Da, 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 da. Sakra, máš 50 000 odběratelů, Filip. Karma. Můžeš teda házet tou kostkou. Jedna a můžeš mít výhodu nebo náhodu. Výhoda. No, tak to přečti. Soutěž v práci challenge v tom, kdo dřív nazbírá 1000 lajků. Vždycky umíš vymyslet zabavnější challenge než ostatní. Takže po použití této karty se ti zdvojnásobí počet odběratů za splněnou challenge. Jinak lidi, já jsem teda dokončila svoje kolo, takže moje tajná challenge, ne, bohužel nesmíš. Teda dávám dolů. Šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Stories. Sakra, ty jsi použil tu svoji výhodu toho hejtra, já vím, to je hrozný. Sakra, zase 100 000 mi to... Ne, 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 takže, v roce 2010 se přístup k internetu stal ve Finsku jedním z základních lidských práv. Pravda. Sakra, máš 50 000 odběratelů. A já teda mám pětku, raz, dva, tři, čtyři, pět, mám challenge. A mám veřejnou challenge a ta zní... Kousni se do loktu. Jako vážně. Hele, tak jdeme na to, pokusím se. Vyhrnu si rukav. Jak si tam může někdo došáhnout? Žiru to, ale jazyčkem dej kousnout. Hele, tak vypadá to, že 300 000 odběratelů nejspíš nedostanu, protože fakt jako kousnou se do loktu, tak to vůbec. Dva máš. Máš stories, hele, tak já se tady nachystám. Internetem v roce 2017 proběhlo denně přibližně 269 miliard e-mailů. Z toho polovina byl spam. Takže to byl vlastně jakoby špatný e-mail, jak mi chaleš. Jestli to pravda nebo lež?
Haha, pravda. Házím kostkou. 4. 1, 2, 3, 4. A mám výhodu nebo náhodu? Yes, výhoda. Ale... Zpátečka, máš ostré lokty a ostatní konkurenti s tebe mají velký respekt. Moc dobře ví, že se nemají spát tam, kde jsi ty. Pokud se některý spoluhráč objeví na stejném políčku jako ty, použij tuto kartu a vrať ho zpátky na políčko start, aniž by dostal jakékoliv nové odběratele. Tyjo, tak to je hodně dobrá výhoda. Tak, Fili, hraješ. Počkej. Hraj, Fili. Počkej, mám minutku. Hraj, pojď. To je pro mě vodu, že? Můžeš zahodit všechny karty My Life. Sakra! Až toho, tuto. Sakra! Tak to ne, brácha mi teďka všechny moje výhody, nebo teda byly dvě, ale i tak prostě mi vzal moje dvě výhody. 3. Značo, raz, dva, tři. Šalaj. Leží na čele, čoky. Tak, pojď. Dokud tvoje figurka neprojede políčkem start, měj nou v úrovni své hlavy. Jo, takže jednu nohu musíš teďka zvednout a musíš mít tady jak... Jako fakt. Ano, musíš. A mě se zlomí noha. Každopádně já mám 5. 1, 2, 3, 4, 5. Challenge mám taky. Veřejná challenge. Dokud tvoje figurka neprojde políčkem start, vykej ostatním spoluhráčům. Nelehejte si na mě, prosím vás, pane. Pomoc! Nelehejte si, pomoc! Čtyři. 1, 2, 3, 4. Mám teda challenge. A mám tajnou challenge. Jo, super, hele. Já si jenom půjdu pro mobil. Tak Fili, házíš. Házíš. Pojď, pojď. Pojď, Fili. My life. Výhoda. Jakmile tvoje spoluhráč získá 500 000 operátorů a ty použiješ tuto kartu, můžeš mu i hned sebrat 50 000 operátorů a připsat je na své. Kolik máš? Dělej! Haha, moje tajná challenge. Počkej, jo. Mám 50 000 odběratelů, protože jsem měla nezvládat na svém smartphoneu a nevnímat hru, takže mám 50 000 odběratelů. Jupi, haha. Tak, 2. Jo, raz, 2. Mám challenge. Mám tajnou challenge. Ne! Jo, tak jo. Jedna. Challenge. Baba, kupa, kupa. Tajná challenge. Je to, že máš taky být super sedět. Já mám 50 000 odběratelů, měla jsem napodobovat tvoje gesta a pokud se mi zeptáš na nějakou otázku, tak teda mám 50 000 odběratelů. Jak to, že jsi sposobová? No, protože jsem měla dělat stejný gesta jako ty a neměla jsem jakoby mluvit jak ty. Hele, Fili, ale jsi dobrý. Pojď high five. Já to mám. Mám 50 000, protože jsem tě přinutila, aby jsme si dali high five, takže kakaka. Proč? Pomoz ke splnění tajné challenge někomu jinému. Pokud se ti povede, získávaj stejný počet odběratů jako on. Dobrá hra, GG. Fili, gratuluju ti moc, hele. Gratuluju moc, teď už to není tajná challenge, aby se ti dával high five, hele. Brácha teda dal 1 000 000 odběratelů. Takže, já jsem prosím vás, jakoby skončila na 500 000 odběratelek. Přesně. Prostě to byly ty náhody, ale lidi, to byly ty náhody a brácha měl výhodu, že mi vždycky mohl sebrat 100 000. My doufáme, že se vám video líbilo a pokud se vám i tato hra zalíbila, tak si ji určitě můžete zakoupit v různých hračkářstvích a i v knihkupectvích, kde je prodávají. Já vám ji můžu jenom doporučit, protože, sami jste viděli, je u toho fakt zábava.
O, brácha to tady může i potvrdit, protože samozřejmě vyhrál, že jo, no. My si určitě samozřejmě zahrajeme i někdy příště, protože je to fakt super hra. Mě teda osobně fakt baví a to teda musím říct, že já moc deskové hry nehraju. A pokud teda si ji třeba, pokud si ji třeba nemůžete koupit, tak si ji právě můžete třeba přát k Vánocům, napsat o to Ježíškovi a třeba vám Ježíšek tuto hru zrovna donese. Tak jo, my se teda s váma asi rozloučíme, mějte se krásně a čau!